Už se to nese, jedna švestková smršť pro vás a ovocnou lásku pro záhadnou krásku. Od kdy může pronášet obsluha nevhodné poznámky k pasažérům? Od doby, co tu pracuju? Tati, on jenom... Tiše, Olivie. A ty? Fuj. To je fakt legrační. Každý dospělý mi dává stejnou přezdívku. Brácho, víš, s kým jsi to teď mluvil? S chlápkem, co se opaluje v obleku? No, nech mě hádat. Je to prezident klubu milovníků pocení? Ne, to je Monroe Cabot, děkan slavné Harvardské univerzity. Udělal bych cokoliv, abych na něj zapůsobil. Jakoby se stalo. Připrav si ručník. Proč? Co to chceš udělat? Dostanu tě na Harvard. Vaše švestková smršť. Je, zakopl jsem. No co to? No, jak je to? A kdyby tady tak někdo měl ručník. Tady je, pane, tady je, pomůžu vám. To je překrásný kašmír, jenom zlehka, nedrhnout. Děkuji ti, mladíku. Není zač, pane Cabote. Je mi ctí obsluhovat muže z Harvardu. Jak to, že znáš mého tátu? Já to vyřídím, Olivie. Jak to, že mě znáš? Ten ví o Harvardu úplně všechno. No tak, Cody, kolik dlažebních kostek je na harvardském nádvoří? 80 204. Byl jsem tam minulé léto a spočítal. Mým snem je dostat se na Harvard. Bystré mladíky, jako si ty, Harvard vítá. Děkuji, pane. A ty? Já vím. Sladký život na moři. Hypnotizér. Vstávat a cvičit, cvičit a stát. Do dojení krav musím se dát. Hele, je 6 ráno. Proč vždycky vstáváš takhle brzy? Raní ptáče dál doskáč. Takže se tím bavíte u vás na farmě? Je to rčení, stejně jako... Jsi blbá jako Štoudev. Furt nechápu. Když jsem ti večer říkala, ať si jdeš lehnout, neposlechla jsi a do noci si telefonovala. Vždyť bylo 7:30. I staříci byli ještě vzhůru a hráli bingo. Protože nechodí do školy, tak můžou bingo hrát. Tohle má jen jedno řešení. Budeš spát venku v té blbý houpací síti. To je záchranná loď. Já vím. A vezmi si sebou ta kuřata. Ahoj, Olivie. Chceš melon? Moc ráda, ale táta říkala, že se s tebou nesmím bavit. Vždyť se nemusíme bavit, jen se posaď, jes a plivej semínka sem do ručníku. Ty jo, ručníkář tě musí nenávidět. Jo. To je sladoučký. No, jestli máš ráda sladký věci, nešla bys na rande? Strašně ráda, ale můžu randit jenom s klukama, který můj táta schválí. Tak to si asi moc ne... Nikdy, vůbec, žádný rande, nenechám mě mít ani imaginárního kluka. Vážně? Jo, ale stejně ho mám. Jmenuje se Chet. Jdi pryč, Chede. Možná bych věděl, jak získat živýho kluka, kterýho by tvůj táta schválil. Takže z tebe bude nudnej suchar? Ne, ne, když si můžu jednoho půjčit. Cody! Ale já nechci chodit s Codym. Jo, to nechce nikdo, věř mi.